Ahoj, zdravím všechny včeláře. Máme 4. července a mám pro vás takovej týdenní souhrn těch všech věcí, které se udály, těch špatných i těch dobrých. Stalo se toho opravdu hodně. Neměl jsem čas vůbec natáčet, protože jsem vytáčel tu slavnou melecitózu. A tak si přijdeme k nějakým číslům, kolik jsem toho vytočil, z kolika medníků a jak se mi podařily oddělky. Můžete si všimnout, že to na první pohled u mě vypadá dost jinak oproti minulému týdnu. No a v úterý jsem vytáčel tady tyhle dva medníky a pak tady jsem měl po dvou mednících 39-24. Z každého včelstva jsem měl zhruba jeden kyblík, jo, což je nějakých 12 kilo. Takže to máme už 6 medníků plných 39-24. Plus jsem ještě vybíral z plodiště. Dále tady mám tyhle včelstva. Tady jsem měl taky plný medníky 39-24, 4, jo, na každém včelstvu. A tady jsem měl 3 poloplný optimalácky. Což nám celkově dělá 10 medníků 39-24 plus ještě rámečky z plodiště a 3 na půl optimalácky a vytočil jsem necelých 70 kilo. Takže odhadem jsem vytočil necelou třetinu, co v těch včelstvech byla. Ale co mě trápí mnohem víc, je to, jak ty včelky vypadají. Jde vidět, jak ty včelstva razantně zeslábla, jak létavky jsou úplně černý, bez ochlupení, nejspíš ty včelky, které to od nich přebírají a ukládají a vysouší. Je to špatný, jako jestli se mi podaří tento rok nebo přezimování bez úhynu, tak to bude asi jeden velký zázrak, protože to je jako... A zvláštní na tom je to, že se tohle všechno událo během jednoho týdne. Tady vám dám nahoru odkaz na video, kde jsem prohlížel tady to nejsilnější včelstvo, kde jsem vám ukazoval téměř 3 plný medníky 39-24. A to video je starý týden, jo? A nebyla tam jediná matná buňka. V tu dobu jsem to měl asi všechno vytočit, aby mě to třeba skrystalizovalo v kýblech, to by bylo lepší, než potom v tom úlu. Ale takovej extrémní sešup dolů jsem opravdu nečekal a to jsem měl z toho ještě před týdnem radost, že tady žádnou melecitózu nemám, jo, takže ty včelstva si doporučuji kontrolovat každý třetí den, ne každý týden, protože to jde opravdu rychle. Teďka vám dám takový krátký záznam toho, jak jsem pořešil tu melecitózu, jak jsem to namáčel v kyblících. Tak, tady mám ty namočené souše, nebo spíš melecitózní rámečky. A bohužel mi nenapadlo včera přesto dát nějakou plachtu, tak se utopily nějaké včelky. Dneska už to budu dělat líp. Jinak to vypadá, že to docela funguje, aspoň na základě tady těch 3, co už jsem takhle namočil a vyklepal. No dobrý. Jako nějaké buňky tam zůstaly, nevím, jestli to teď půjde vidět, ale velká většina nějak vypadla nebo se rozpustila, nevím. Takže takhle by to šlo, ale je to strašná práce, jo, o tom žádná. Jo, tak to dávat ještě pod včelstva, ale je to jedna z možností. Takže teďka jsem úplně podsadil ten medník, ten nástavek s těma rozmočenýma soušema. Tady mám hlavní plodiště. Když se podívám z vrchu, tak tady čuju velký pruser. Jo, jak to mají zaplněný. Jestli to bude všechno beton, tak nevím, co s tím. Tady je medník 1, medník 2. Tak uvidíme. Ukážu jeden rámeček, který byl vložený zhruba před 12 dny. No a
potvrdila se moje myšlenka, že ta melecitóza přišla s rozkvětem lípy, protože mi přišlo divné, že tam mám nějaký plásty zavíčkovaný a ty šly vytočit krásně, ale to byla ještě malina, jo? Zatímco tady ty nový přínosy, když se podíváme blíž, tak jo, třeba tady můžete vidět úplně ty krystalky bílé v prostředku. A tady je více jak polovina buněk matných, kterých nepůjde. To prostě nepůjde vytočit, no. Blbý je, že to je úplně nový dílo a bude se to lámat, jak je to ještě křehký. Jo, takže tady vám dám ještě záběr na celý rámeček, klidně si to stopněte. Více jak polovina nepůjde vytočit. Takhle vypadají všechny rámky, i v plodišti. Nevím, jestli to může být ještě horší, fakt. No a vlastně ty namočené rámečky jsem vždycky podsazoval pod včelstva. Docela to z toho rámku šlo, potom namočení a tak, tak tady mám takovou tu, jak říká sedláček, hnědou melecitózu. No a je zas prostě blbý to, že jo, jsou opravdu ty ztráty, že jsem rozmočil takhle dobrých 150 km nebo kudový kolik, ale nedá se svítit jinak. To prostě nejde, žádný separátor nemám, neznám nějaký jiný řešení, jak bych to mohl dělat. A je to prostě takový, jaký je. No. Jsem taky podsazoval, mám tady klasický mateří mřížku, tento medník, tak to jsem vybral z těch optimaláckých nějakých souše, kde to nebylo tak strašný. No a tady tenhle nástavek je prázdný, jo, ono totiž včelky byly po těch stěnách, tak jsem si řekl, že je nebudu smetávat, ale položil jsem na to prázdný nástavek, aby si slezli dolů. Dneska odpoledne ten nástavek oddělám. Co se týče plastových rámečků a melecitózy, tak výhoda těch plastových rámečků je v tom, že to fakt můžu roztočit úplně na plné otáčky a dílo se mi nezbortí, ale ta melecitóza tam zůstane tak či tak, ta prostě nevyletí, i když to roztočím úplně naplno, takže potom je potřeba taky namáčet. Jinak se mi podařilo zničit asi sedm rámečků vystavěného díla, což na to množství není tak hrozný, ale bohužel, no. Nevím ještě, co bych k tomuhle takhle dodal. Můžete mi napsat do komentáře, jak jste na tom vy. A teďka bych si přešel k oddělkům, což už je mnohem lepší zpráva. Kontroloval jsem ty oddělky, kam jsem přidával ty nalarvené matečníky. Tady se matička úspěšně vrátila, je krásná singerka, naplno klade, má krásný pattern. Potom jsem se díval i tady na ty další dva oddělky. A hned si k ním přejdeme. A tady se mi matičky taky vrátily z proletu a už taky kladou. Jo, takže aspoň tohle se zadařilo. A na tohle video jsem si nechal tady ten můj domácí oplodňáček. Tam tu dřevěnou krabičku, do které se teďka podíváme. Tam pokud se zadařilo, tak bych tam měl mít taky dvě oplozené matičky. Tak to vypadá. Zatím jsem našel matku v té jedné sekci. A je krásně velká, 100% oplozená, měla u sebe teda pár včel, ale vypadá to, že budu zakládat další naplánované oddělky. Druhá, tak ta vypadá, že je panuška, ještě taková malinká, ale taky si ji vezmu, protože tady v tomhle by to už dlouho nedali. Tak jsem si ji odchytnul. A je taková menší, ale ne zas tak moc. Každopádně mi dneska přijde oplodňáček, už takový plnohodnotný oplodňáček, tak bych ji tam přestěhoval, dal bych ji na stejné místo, jako byla. Jestli už je tam zalítaná nějakým způsobem, tak aby se tam vrátila a budu mít další matičku navíc. Potom mám ještě jednu novinku a dneska by mi měly přijít 4 nové matičky, karpatky, které se vyznačují tím, že docela dost propolisují a
to je právě to, na co je chci, protože příští rok bych si chtěl vyrobit nějakou propolisovou tinkturu. Ty 4 karpatky už tady domov vymyšlený mám, ty přijdou semka. Tam ta jedna moje oplozená, to ještě budu muset vymyslet, kam ji dám. A tu panušku dám potom v tom novém oplodňáčku, tam na to stejné místo, jak jsem říkal. Přemýšlím, že tady mám ještě volný tady tohle, takže bych vzal nějaký rámky s uzavřeným plodem a jo, semka bych mohl dát potom ty 2 svoje. A tím pádem to budu mít všechno takhle obsazený a pořešený. To už je pro tohle video všechno, takže melecitózu jsem tak nějak zhrnul z tolika medníků, necelých 70 kg mazec, včely zhuntovaný, aspoň ty oddělky se daří, jo, a ty matičky se daří. Teďkom někdy v týdnu bych měl vydat jedno velice zajímavé video, protože mi mají přijít nějaké nové věci ke včelaření, všelijaké komponenty, ten oplodňáček a spoustu dalších věcí, takže určitě se máte na co těšit a to je pro tohle video všechno. Takže mějte se krásně, držím vám palce s tím namáčením a s tou otročinou a zase někdy příště. Ahoj.